Jo, tak jdeme na to. Jo. A musíme rychle, nemáme moc času. Zvládneme to tady? No, já myslím, že jo. Hele, co tam postel? Se ti to? Jo, je to skvělý. A teď takhle, jo? Jo. Lado, co to tady vyvádíš? No oni tam co? No to. Kdo? Stavno s tvojí ségrou. Cože? Jo. Jo, netlačím moc. Ne, jenom si dej. Jo, tak to je super. Jo, boží. Boží. Počkej, proč jsi tam nevlítla? Prosím tě, nebůl. Nebo bůl, ale později. Já tu ségru zabiju. Tentokrát jí opravdu zabiju. Jdeme. Ne, ne! Celý pořad. Exkluzivně na Vojo.